malovánky za 1900. Je překladné. OK. Trailer. Stages, parlors and small shows. Dobrý. Zkusíme obytat, no. Tak přátelé, jak jste správně pochopili, právě jsem se stal hrdým majitelem umalovánek za 1900. Já jsem měl většinou umalovánky jenom za 150 nebo za 300 a teď mám takhle drahý. Jak se mě líbí, jestli ta koupě byla blbost nebo ne, to se dozvíte v novém videu, tak se na to pojďte podívat. No, hned jak mi přišel balíček, rozbalil jsem ho, podíval jsem se na umalovánky, tak si říkám, cože, tahle věc stála takovýhle peníze? Vzal jsem telefon a volám si mu kámošovi kouzelníkovi, abych si dal srdíčko, že to je prostě něco neuvěřitelného. Jaký na to má názor on? Zdarec, soukupič! Zdar. Hele, ty umalovánky, přišli mi umalovánky 1900. Za mě totálně velký, málo stránek, nevejdou se mě do kufru a když si k tomu připočítáš poštovní, tak jsi skoro jako na 3000. Co ty, co nám to říkáš? Mně to velikost nevadí, ty záleží, jak velký máš auto, na jeviště ideální velikost, já jsem s tím měl spokojený. Cože? Kamarádovi kouzelníkovi se líběj? Je z toho totálně nadšený, to jsem vůbec nechápal. No, vzal jsem umalovánky, že je otestuju na pár představeních. Nebo pár. Bylo jich asi 20, no. Je pravda, že jsem si chvilku zvykal na nový design, protože já mám k těm umalovánkám vytvořený special příběh, takže jsem to musel trošičku poupravit, nebo trošičku víc poupravit, ale nakonec jsem z těch umalovánek pak i na měko. Jakože wow. Já teda nechci mluvit jenom o pozitivních věcech, upřímně je tam jedna věc, kterou bych já asi, a to asi je v úvozovkách, udělal trošičku jinak. Je tam superově vymyšlený nápad s tím, jak děti hážou barvy na umalovánky a ty barvy se tam pak rozprsknou. To je skvěle vymyšlený, líbí se mně to. Ale mně by se asi víc líbilo, kdyby to bylo přetahovaný. Jo? Nevýhoda by samozřejmě byla v tom, že na dálku by to nebylo tak vidět. A to je i ten důvod, proč chápu, že tam jsou ty plechovky. Protože když to vidím na fotkách, a je to na dálku, tak ty plechovky tam jsou úplně skvěle vidět. Takže teď sám sobě jsem si tak nějak obhájil to, že plechovky vlastně nejsou špatná volba, ale možná bych volil i variantu, kde to je překreslený, kde prostě ty děti přetahovaly. Tak když to vezmu suma sumárum, tak omalovánky mají ideální velikost. I přesto, že se mi na začátku nelíbil počet stránek, tak jsem s tím úplně v pohodě. Když to projíždím, tak děti si můžou aspoň podívat, jaký obrázky tam jsou. I já se na to víc zaměřím. Když jsem měl ty jiný omalovánky, tak jsem to jenom prolistoval, aby bylo vidět, že jsou vybarvený. To, že tam není název Magic Book nebo Coloring Book, cokoliv jinýho, a to, že mají ty omalovánky neutrální zelenou barvu, hodnotím to kladně a mně osobně se tenhle ten nápad líbí. Já tu nejsem od toho, abych kouzům dával procenta a hodnotil je, co má 95% nebo takhle, ale spíš tu jsem od toho, abych vám poradil a řekl, co se líbí mně a hlavně mým divákům a co doopravdy můžete dělat na akcích pro lidi. Kouzelník má kouzlit hlavně pro lidi. No a v tom posledním důvodu, proč tu jsem, tak abych vám možná i ušetřil nějaký peníze. A to já jsem dřív nechápal, jak bych mohl ušetřit peníze tím, že si koupím takhle drahou věc, ale postupem času jsem si na to taky přišel. A myslím si, že postupem času si na to přijde každý kouzelník. Ale teď mě spíš zajímá, co vy už máte omalovánky, přemýšlíte nad tím, že byste si je pořídili, nebo už je máte ve svém repertoáru a jak se vám vlastně s nima pracuje. Dejte mě vědět do komentáře a já se těším u dalšího videa. Čus.